Po příchodu na Moravy se směršovci soustředili nejprve na Slesko. Situace, která zde po ústupu německých vojsk a vstupu rudé armády nastala, byla značně nepřehledná. Velká část Sleska totiž v důsledku Měchovské dohody ze září 1938 připadla Německu a Polsku. A přes ujištění spojenců o po poválečné obnově Československa v původních hranicích před Měchovskou dohodou stále nebylo jasné, jak bude naloženo z nároky Poláků aby poválečné uspořádání po stanovení nových polsko-německých hranic ponechalo část předválečným Československem spravovaného Sleského území Polsku. Zároveň samozřejmě obyvatelé na německém a polském zabraném území byli vystaveni silné germanizaci a polonizaci, přičemž i polonizovaná část byla po vpádu Německa do Polska v říjnu 1939 násilně germanizovaná. A obnovení jejich československé státní příslušnosti bylo proto mnohdy problematické nebylo snadné rozpoznat, kdo se dobrovolně stal tzv. Volksdeutsche a kdo k tomu byl donucen, zejména po tom, co stejně všichni muži museli na práci do Německa nebo narukovat do německé armády. Tentokrát směršovci soustředili svou pozornost zejména na místní obyvatele, odvedené do německé armády, kteří při jejím ústupu do hlouby Německa dezertovali a vraceli se do svých domovů, nalezajících se na území již dobitém rudou armádou. Podle dostupných údajů byly zadržení zpravidla obviněni ze spolupráce s německou rozvědkou. Byla to jediná větší skupina obyvatel Československa, kteří byli stíháni sovětskými bezpečnostními orgány a později souzeni sovětskou justicí za údajnou činnost ve prospěch válečného nepřítele. Většinu zadržení prováděly zřejmě operativní oddíly kontrarozvědky Směrš, první gardové armády 4. ukrajinského frontu. Pochopitelně přítomnosti sovětských bezpečnostních orgánů rovněž využili mnozí jednotlivci k falešným udáním, která buď plynula ze zítřené averze k Čechům, otevřeně podporované polskou prosovětskou tzv. lublinskou vládou, nebo byla motivována osobními zájmy. Jako tomu v obdobných situacích obvykle bývá, například snahu odvrátit pozornost od vlastní minulosti či dosáhnout jiného zisku. Nepřehledná situace ve Slesku trvala ještě řadu měsíců po skončení války a sovětskou represí postižení zdejší obyvatelé jen výjimečně hledali pomoc u centrálních československých orgánů. Proto v archivech České republiky jsou uchována svědectví pouze o několika málo případech odvlečení tehdejších obyvatel Slezska do Sovětského svazu. A informace o některých dalších případech byly získány teprve ze žádostí, které počátkem 90. let zaslali v České republice žijící příbuzní odvlečených generálnímu prokurátorovi České a Slovenské federativní republiky na jeho tehdejší výzvu uveřejněnou v tisku. Nebo které v letech 1992 až 1993 schromáždilo středisko pro dokumentaci protiprávnosti komunistického režimu při ministerstvu spravedlnosti České republiky. Po vstupu do Ostravy směršovci zahájili svou hlavní kampaň v Československu. Systematicky vedený úder proti politickému a společenskému i intelektuálnímu potenciálu, představovanému bývalou ruskou emigrací. Cílem nebylo likvidovat všechny bývalé ruské emigranty, kteří po opuštění bolševického Ruska již téměř čtvrt století žili v Československu a tvořili integrální součást všech vrstev československé společnosti. Ale především otřást jejich společenskými pozicemi a jistotami, aby nemohli bránit prosovětským zájmům přicházejícím do země. Rozbor dosud shromážděných informací o bývalých ruských emigrantech, tehdy zadržených a následně odlečených do Sovětského svazu, zcela jednoznačně vypovídá o plánovité likvidaci dlouhodobého historického politického protivníka. Řada bývalých ruských emigrantů byla odvlečena již ze Slovenska. Většinou šlo o vysoce kvalifikované odborníky, kteří po absolvování československých vysokých technických škol nalezli ve 30. letech uplatnění v expandujícím průmyslu a při budování infrastruktury na středním a zejména na západním Slovensku, nebo zaujímali vedoucí místa ve státní správě v Košicích či v Bratislavě. Ale ve srovnání s masovými deportacemi Slováků šlo zatím pouze o zřejmě náhodně zajištěné jednotlivce. Zátah v Ostravě měl však i zřetelné znaky cílené akce. Citujeme z pozdějšího hlášení Oblastní úřadovny státní bezpečnosti v Moravské Ostravě odboru pro politické zpravodajství ministerstva vnitra. Po příchodu rudé armády a členů NKVD do Moravské ostravy dne 30. dubna 1945 byl těmto na jejich výzvu pořízen seznam všech v Moravské ostravy bydlících a žijících ruských emigrantů. A to podle kartotéky všech k pobytu policejně přihlášených osob u zdejšího hlavního ohlašovacího úřadu a odezdán k další služební potřebě členům NKVD. V přiloženém seznamu je uvedeno 80 osob ruské či ukrajinské nebo rusínské národnosti. Zdá se, že tato skupina v Ostravě žijící Rusů a Ukrajinců sovětské bezpečnostní orgány ale příliš nezajímala. Až na několik výjimek to byli jen dlouhodobě v Československu žijící ukrajinští horníci a dělníci v ostravských hutích. Zřejmě šlo především o ekonomické migranty, kteří se usazovali v Čechách a na Moravě už počátkem století. A později k ním přibyli bývalí ruští váleční zajatci z první světové války a různí uprchlíci, zejména z neustále bolševickým ruskem ohrožovaných oblastí tehdejšího východního Polska. Později skutečně obsazených sovětským svazem a tvořících součást západní Ukrajiny a Běloruska. Většina náležela do sociální skupiny obvykle nekvalifikovaných námezních dělníků, hlavně v zemědělství a ve velkých expandujících průmyslových aglomeracích. Autoři seznamu ve spěchu, bylo to doslova v prvních hodinách po dobytí ostravy rudou armádou, nejspíš obsali z policejní kartotéky všechny osoby ruské nebo ukrajinské národnosti, které neměly žádnou státní příslušnost a tím naplňovali představu o emigrantovi. Je to zřejmé i z toho, že seznam obsahoval rovněž většinou české manželky a již samozřejmě v Československu a dokonce přímo na Ostravsku narozené děti. Jak NKVD naložila s tímto seznamem a jaké byly další osudy, Osobně uvedených bohužel nevíme. Mezi žádostmi československým úřadům o ochranu před pronásledováním sovětskou bezpečností, které se dochovaly v českých archivech, nejsou o osobách z tohoto seznamu žádné zmínky. Dochované doklady naopak vypovídají o zatčení osob v Ostravě, které v tomto seznamu připraveném československými policisty uvedeny nejsou. Technika inženýra Viktora Kibalová a profesora Vyšší průmyslové školy ve Vítkovicích inženýra Sergeje Popova směršovci zadrželi v jejich domovech v Ostravě Zábřehu. Oba přišli do Československé jako mladí 21-letí, demobilizovaní příslušníci bývalé ruské dobrovolnické armády. Počátkem 20. léta vystudovali České odborné a vysoké školy v Brně a Ostravě. Inženýra Nikola Skugarevského odvlekli směršovci z jeho bytu v centru Ostravy. Ten přišel do Československé jako 27-letý a než předtím rovněž odešel do ruské dobrovolnické armády, stačil dokončit studium na vysoké škole ještě v Rusku. Všichni měli české manželky a děti. Sergej Popov byl již od roku 1931 československým občanem. Skugarevskému bylo československé státní občanství uděleno v roce 1935. Rovněž Kybalov byl od poloviny 30. let československým občanem. V roce 1945 žili v Československu již téměř čtvrt století. a Skugarevský byli zadrženi třetí den po příchodu Rudé armády do Ostravy 3. května 1945 a Popov o týden později 10. května téhož roku. Jak směršovci získali jejich domácí adresy, nevíme, stejně jako ve všech dalších případech. S dosti velkou pravděpodobností se však dá předpokládat, že zdrojem těchto informací byli sovětští agenti, kteří pronikli mezi emigranty již před válkou. Popov byl později v Sovětském svazu odsouzen k osmi letům nucených prací za protisovětskou činnost. Skugarevský byl v Sovětském svazu odsouzen k deseti letům pobytu v nápravně pracovním táboře za účast v bělogvardějské organizaci. Do Československa se oba vrátili v roce 1955. Viktor Kybalov byl viděn někdy počátkem 50. let v Ozerlagu. Pak však bez stop zmizel ve spárech směršovců. Patrně v sovětském táboře zahynul. Zahájení honu na bývalé ruské emigranty samozřejmě neznamenalo konec své volné persekuce ostatních obyvatel. Ještě 27. července 1945 byl na cestě domů z Ostravy zábřehu do újezda u Sokolnic zadržen československý občan inženýr Bedřich Horník. Když se ho poručík Entler, vyslaný velitelstvím první československé tankové brigády, pokoušel na podzim téhož roku hledat v sovětském polním internačním táboře v polské Ratiboři, velitel věznice nad NKVD prohlásil, že všichni vězni nacházející se v Ratiboři jsou fašisté a zločinci a že jako takový propuštěni nebudou a rozmluvu ukončil poukazem na to, že jakékoliv intervence a jednání československých úřadů jsou v Ratiboři zbytečné, jelikož kompetentní v těchto záležitostech jsou pouze příslušné vyšší orgány NKVD. Podle dochovaných dokumentů byl horník držen sovětskými orgány ještě na jaře následujícího roku, již však zřejmě neznámo kde. Tábor v Ratiboři byl totiž mezi tím zrušen a internovaní rozptýleni do jiných polních věznic. 26. dubna 1945 vstoupila rudá armáda do Brna. Ještě téhož dne směršovci zatkli a odvlekli z jeho bytu v Kameničkové ulici 58-letého honorárního docenta a asistenta Vysoké školy technické v Brně inženýra Andreje Matuseviče. Jako mladý univerzitní pracovník v Kijevě byl ještě před první světovou válkou poslán do Paříže, aby tam pokračoval v univerzitních studiích. Po vypuknutí války vstoupil do armády a později bojoval proti bolševikům v řadách ruské dobrovolnické armády. Do Československa přišel koncem roku 1921 jako 34 letý, aby pomáhal svým mladým krajanům a bývalým spolubojovníkům, kteří studovali na československých vysokých školách. Od roku 1922 až do svého odvlečení směršovci působili na brněnské technice jako významný odborník v oboru matematiky a diferenciální geometrie. V roce 1935 mu bylo uděleno československé státní občanství. V roce 1945 žil v Československu skoro 24 let. 9. května 1945 byl ze svého bytu v Brně Husovicích odvečen inženýr Vasilij Kirjunčev. Do Československa přišel v roce 1925 jako 19-letý a po studiu na vysoké škole technické v Brně až do konce války pracoval jako konstruktor v brněnských škodových závodech. 17. května 1945 byl v Brně ve Veří odvlečen inženýr Alexej Polupanov. Do Československa přišel jako 25-letý demobilizovaný příslušník bývalé ruské dobrovolnické armády, rovněž v roce 1925. A po studiu stavebního inženýrství na brněnské technice pracoval jako stavební technik. Kirjunčev i Polupanov byli československými státními občany a měli české manželky a děti. V roce 1945 žili v Československu již 20 let. Brněnskou akci zajišťovala hlavní zpráva kontrarozvědky Směrš, druhého ukrajinského frontu. Zadržení prováděly operativní oddíly kontrarozvědky Směrš, začleněné do jednotek 53. armády, která Brno obsadila. U Matuseviče dokonce víme, že šlo o oddíl kontrarozvědky Směrš 18. gardového střeleckého sboru. Obvinění zadrženým sdělovala již vyšší orgán, oddělení kontrarozvědky Směrš, 7. gardové armády, za ujímající prostor mimo Brno nedaleko Mikulova. A v zápěti na to vojenský tribunál této místně příslušné armády vynesl rozsudek. Kirjunčeva odsoudil 7. července 1945 za aktivní účast v antisovětské kontrarevoluční organizaci NTSNP k deseti letům pobytu v nápravně pracovním táboře. Stejným tribunálem byly 26. července 1945 odsouzení Matusevič za účast v antisovětské organizaci a Polupanov za účast v kontrarevolučních organizacích. Rovněž každý k deseti letům. Všichni byli posláni do táboru v dalekém Kazachstánu. Kirunčev do Stěplagu a Matusevič s Polupanovem do Karlagu. Domů do Brna se všichni vrátili až v roce 1955. Podle dosavadních zjištění další bývalí ruští emigranti byli operativními skupinami směrše zadrženi na cihlářské v Lužánkách, na Mikšíčkově v Židenicích a na rumunské ve Veveří. Opět šlo vesměs o absolventy brněnské techniky, kteří pracovali většinou jako vysoce kvalifikovaní odborníci v podnicích a úřadech Moravské metropole a obvykle získali již ve 30. letech československé státní občanství a měli české rodiny. Ve Vilémovicích na Třebíčsku byl směršovci 7. gardové armády zadržen inženýr Sergej Tepenkov. Do Československa přišel rovněž už ve 20. letech a studoval na brněnské technice. Přestože byl pouze držitelem tzv. Nanzenova pasu, žil v roce 1945 v Československu také více než 20 let. Směršovci odvlekli i řadu Čechů. Josef Heger byl zadržen za neznámých okolností společně se svým švagrem. Při deportaci onemocněl ještě v roce 1950 byl nezvěstný. Švagr se vrátil na podzim roku 1945. Kromě směř působili v rudé armádě také další formace NKVD a nejednou prováděli zadržení dokonce příslušníci řadových vojenských jednotek, ku příkladu podle údajů, které ruské úřady předali v roce 1995 prostřednictvím velvyslanectví Ruské federace v Praze, výboru oni byli první, byl tehdy 48-letý továrník z Brna Židenic, inženýr Georgi Teš, zatčen údajně 13. července 1945. Příslušníky vojenského útvaru 71383. Příkaz k jeho zatčení vydal vojenský provozní oddíl 25 tohoto útvaru společně s vojenskou prokuraturou, a 24. července 1945 ho vojenský tribunál posádky sovětských vojsk ve Vídni odsoudil za účast v kontrarevoluční organizaci na 10 let pobytu v nápravně pracovním táboře. Tež také přišel do Československa počátkem 20. let jako demobilizovaný příslušník bývalé ruské dobrovolnické armády a rovněž jako řada dalších ruských emigrantů studoval na vysoké škole technické v Brně. Ve 30. letech vybudoval v Brně expandující chemickou továrnu. Měl českou manželku a dva syny. V roce 1938 získal příslip domovského práva a vyřízení jeho žádosti o československé občanství přerušila německá okupace. V roce 1945 žil v Československu tedy již také téměř čtvrt století. K rodině Dobrna se vrátil ze sovětského vězení až v roce 1955. Průběh operace proti bývalým ruským emigrantům od počátku ukazoval na dokonalé naplánování celé kampaně. Kromě neomylného směřování sovětských operativců vždy na přesné adresy, kde se určené osoby skutečně nalézaly a proto mohly být bezproblémově zadrženy, jasně vyplývá neméně přesně připravený další postup. Často velice intenzivní výslechy zadržených neměly však žádný vliv na zřejmě předem dané obvinění ani na předem daný rozsudek. Hlavním cílem výslechu bylo pouze získání poznatků o eventuálních dalších osobách zajímajících směršovce. Vynesení rozsudku bývalo svěřováno zřejmě naprosto formálně náhodně zvolenému místně příslušnému vojenskému tribunálu. Podle sovětských zákonů tyto tribunály působily ve všech vyšších jednotkách rudé armády a projednávaly vedle trestných činů vojáků rovněž všechny trestné činy vyzvědačství, což vysvětluje, proč obvykle všechny další osoby, které po vstupu rudé armády do Československa byly zadrženy, nejednou z čiré vůle, směršovci nebo jenom obyčejnými rudoarmějci, byly obviněny vždy buď ze špionáže nebo spolupráce se zahraniční rozvědkou. Takto formulované obvinění totiž umožňovalo sovětské solda testce zadrženého bez složitého projednávání okamžitě odsoudit. Sovětská represivní praxe ale samozřejmě nebyla pouze takto jednoduchá. Je zdokumentována rovněž řada případů, kdy směršovci zadržený československý občan byl formálně souzen až po dopravení na území Sovětského svazu a mnohdy ještě až po předchozím dlouhém pobytu v některé centrální věznici v Sovětském svazu. Naopak je také mnoho případů, kdy soudní jednání a vynesení rozsudku proběhlo bez účasti či dokonce bez vědomí obviněného. Nebo se vůbec nekonalo, alespoň není dokumentárně potvrzeno. A odvlečená osoba byla deportována rovnou do některého z nápravně pracovních táborů.